Vyhrál nejlepší studio na Kaňku v roku 2020. Máte nějakou tajnou ingredienci? Vůbec ne. Normálně jsem to vlastně jako kočička s pejskem, jo. Co mě napadlo, to se tam hodně. Já jsem o životě nedělal. Takže zopakujete tady studio. To bude od recept, už nevíte. Nevím, no. Nebudu, vím trošku. Pár věcí, rozinky, tak no. A mi to všechno. Takže příští rok. Bej jiný. Děkuji. Jo, super.